Máme Fafárová, ho uvidíme jako prvního. Vypadá, že 119 je rychlejší. A kdo pak 219, tak bude 219. No, tak já si počkám tedy až na kontentu. První novinku jsme zvládli, čeká nás ta veliká kontenta, ať se nám tam se fandí. Takhle by to mělo vypadat 149, který na místě první. Michal Černý na místě druhé 250. Dále 9 česvětka v konavě, nebo tam Franz. Dále tam vrst jiný. Se k zámě, tam jsme šli k zemi dokonce dva závodníci, tak dopak nám z toho bude těžit. A vypadá, protože nám z toho těží Majda Polocná, takže Majdy máme na trojce. Dále 202, Bára Hajková, 289, no a to je Agáta Jandová, a ještě jedna slečna, celá tady ženera. Celá Ronka, Michal Černý, Benátka, vy se první, na místě druhé, Lečeková, domácí závodnice na trojce, Majda Polocná, Cekra Slavitézí.